Ahoj, my vás vítáme u dnešního videa. Tady za náma stojí všechny naše motocykly a my vám dneska řekneme, se kterými jsme se rozloučili a jaký jsou naše plány do budoucna. Takže jak Vojta řekl, dneska vám ukážeme všechny motorky. Jak už můžete teď na první pohled vidět, tak několik jich ubylo spíš, ale je tady taky pár motorek, který jste dlouho neviděli a je tady taky jedna, kterou jste ještě vůbec neviděli. Jako první bychom vám rádi řekli ty mínusy, které motorky nám vlastně ubyly. Tak určitě jste si všimli, že tady už není flekatý Pioneer, ten oranžový, oranžovo-černý, v té bláznivé barvě. Ten se prodal, protože prostě neměl pro mě vůbec smysl. I takhle, jak se vlastně říká, zadek mám jenom jeden a motorek víc a čtvrtý Pioneer pro mě prostě neměl smysl. No, ale chvilku potom, co jsem ho prodal, tak jsem vlastně koupil ještě jednoho Pioneera, kterýho vy jste vůbec neviděli a trochu jsem ho poopravil a taky jsem ho prodal, protože pro mě taky vlastně ztratil význam, ale kvůli tomu, že byl za dobrou cenu, tak jsem ho vzal. Když jsem říkal, že za námi stojí všechny motorky, tak jsem neměl tak úplně pravdu. Jedna tady schází a tu si pamatují pouze staří dobří diváci, protože se jedná o Javu 50/20, na který jsem začínal jezdit, teďka ji můžete vidět a později si ji ještě představíme. Začneme odleva. Jako první je tady tenhle legendární Pioneer, kterýho už mám docela dost dlouho. Teď to nevím, jestli to jsou 3 roky, asi jo, 2 nebo 3 roky. Co se na něm vlastně dělalo, v podstatě nic, akorát jsem ucpal plevej kohoutek, takže jsem to trošku rozebral, že jo, zadní plechy a tak, takže teď mám jenom tak složený dohromady na to video. Přední světlo tam taky tak jako drží, nedrží, to je všechno, ještě se bude dodělávat, je to sundaný, tam byla nějaká drobnost. Nejezdí teďka, protože když jsem vlastně spravoval modrýho Pioneera, tak jsem hledal závodu zapalování, půjčil jsem si z něj zapalování a teď ho ještě nemám úplně dozapojený, nemám to doladěný, takže chybí fakt drobnosti a normálně pojede, ten jako jezdil a není tam jediný důvod, proč by nejel. Teď se přesuneme na tuhle motorku. Věřím, že spousta z vás už ji zná. Je to můj červený Mustang, na kterém teda není moc věcí originálních, ale jak říkám, určitě ho znáte. Co bych vám k tomu pověděl? Asi ho rychle shrnu. Je tam bezkontaktní zapalování vape, mám ho na papírech a lítám s ním, dá se říct, dennodenně. Nemám ho ve stejném laku, ve stejné barvě, to si můžete všimnout, ale pokud by vás o něm zajímalo víc, tak se určitě koukněte na video, který je přímo o něm. Teď jsme zase zpátky na mojí straně a tady je můj normálně modrý Pioneer. Taky asi většina z vás bude znát, ten je normálně na papírech, nemá technickou, ta nás bude čekat nejspíš po prázdninách a je v podstatě hotový až na to, že vlastně chci dávat nový přední vidlice. Asi pokud někdo máte a znáte vidlice od Piukitu, ty chromolybdenový, myslím, že to jsou, s těma dlouhýma futrama, tak napište mi prosím váš názor, protože nad tím dost přemýšlím. A chtěl bych se je tam hrozně rád a zajímá mě, jak to funguje, jak to drží, jestli to vyplatí za tu cenu. Jinak je to prostě normálně klasický Pioneer, je tam vape, jak jste už viděli v minulém videu, myslím, a tak. Teď se přesuneme k tomuhle italskému peklostroji. Je to motorka Donizelli, nebo teda spíš taková... kostitřas. Takový kostitřas. Má to motor 50, je to jednorychlostní a moc to nejede. Je to jenom na takovou rychlou lítačku mezi dílnou a barákem. Takže tak. Jako další je tady Pioneer, který ho taky určitě znáte, spousta z vás si ho pamatuje. Je to normálně moje 1.20, kterou jsem si dělal v zimě s dědou. Ta je furt, bych řekl, tak nějak stejná, ale jediná změna, co tam je, tak vlastně je tam jiný motor, protože byl tam motor s neoriginálním číslem, motor s jiným číslem. A tím, že se mi povedlo konečně tak nějak dát dokupit ten hrozně dodrbaný motor s původním číslem, tak jsem ho tam dal, je to teda vyměněný, už čísla seděj, ale samozřejmě dělal jsem to nedávno docela, takže za to samý jako u červeného vlastně chybí mi třeba řetěz, jo, a takovýhle drobnosti, ale v podstatě, když se tam dá ten řetěz a takovýhle nějaký lanka a takhle, tak by měl být normálně taky zase pojízdný, jako byl. Teď se přesunu na tuhle kulervoucí bestii.
Jedná se o zelenou Babetu 210, která je mýho dědy a začínal jsem na ní lítat ještě než jsem jezdil na manuálních motorkách, jako byla právě ta 20 Pioneer. Babeta je motorově v pořádku, ale jelikož mám Mustanga, tak jsem neměl potřebu na ní jezdit. Přes zimu jsme ale s Vojtou natáčeli video na Instagram, který pokud jste neviděli, tak se na něj určitě koukněte. A při té příležitosti jsem do ní nalil benzín. No, jenže jak se na ní dlouho nejezdilo, tak spuchřily všechny gumičky a těsnění v palivovém kohoutu a v karburátoru a najednou, i když jsem měl zavřený kohout, pod babetou byla louže benzínu. Takže je teďka benzín vypuštěný a je nepojízdná. Tohle je ta již na začátku zmiňovaná 20. Jak můžete vidět, tak je rozebraná, nemá motor ani prsíčka. A to z toho důvodu, že motory se právě teďka dělají. Teďka vidíte záběry, jak jsou rozdělaný na stole a už jsou sice zapůlený, ale ještě to není úplně ve finiši. Takže to by se každou chvíli mělo dodělat a určitě očekávejte nějaký video. Až bude čas, tak to doděláme. Takhle na závěr tady máme ještě Javu 90. Nadšenci určitě poznají tuto legendární motorku, ale bohužel není pojízdná. Jelikož dlouho stála, tak je zatuhlej motor a musel by se to všechno vyčistit a dát dokupy. A přes zimu na to nebyl čas, takže nám určitě napište do komentářů, jestli by vás to zajímalo a my bychom zkusili přemluvit dědů a strejdů, kterých je tahle motorka a mohli bychom to nějak dát dokupy. Každopádně my vám děkujeme za sledování dnešního videa a mějte se. Ahoj.